Teď čo všichni, já jsem Natálka, vás vítám u nového videa a v dnešním videu si zase zahrajeme Brawl Stars. Já jsem dneska na Brawl Stars strávila asi 3 hodiny ve škole, jo, když jsem se nudila. Samozřejmě vás tady nenabádám k tomu, abyste hráli ve škole Brawl Stars, ale já jsem chtěla, takže já jsem tady splnila prostě za dnešek strašně moc úkolů, jo. A co budem v dnešním videu dělat je to, že si vyzkouším nějaký nový brawler, který jsem nikdy třeba nehrála. A zároveň se teda vrátím i k brawlerům, který jsem 4 roky nehrála. Takže, co bych vám k tomu řekla je, že to je ještě na začátek. Otevřeme nějaký star dropy, protože, jak říkám, já jsem dneska hrála a jak si představte, tak jsem tady nějaké odměny otevřela. A chtěla jsem si to právě takhle nechat přímo pro vás, aby jsme to tady otevřeli, aby se tady epic aspoň něco, ok, nice. Protože kdybychom klidně otevřeli nějakého brawlera, tak bych se vůbec nezlobila, jo. Protože tady máme další, ok. Pojďme dál, kámo, kdyby mi teďka padly, tak to jsem mega lucky, že? Já jsem teda z minulých videí i zjistila, že jsem docela lucky, že vy jste mi psali, že jako jsem otevřela toho kita a že ten je dobrý. Takže to mi udělalo mega velkou radost, takže vám děkuju, že mi takhle radíte v komentářích. A taky jsem zjistila, že na ten mystery gift je relativně jako malá pravděpodobnost, na to říkali 2%, takže to jako mi udělalo taky radost, no. A řekla bych, že teda minulej opening ze 100 star dropů byl docela úspěšný, takže pokud jste to neviděl, tak se určitě běžte podívat. No až tady mám jeden, až tady mám nějaký star dropy a to jsou tady. Ale teda tam jako nám nic moc nepadlo tady. Nevadí. A pojďme se teda podívat, koho jsem už takhle dlouho nehrála, protože vy jste to věděli, tak já jsem, kámo. Brawlera, kterýho jsem už ranec dlouho nehrála, což bude asi tak 4 roky, si myslím, že bude určitě Karl, Bull a podle mě i Rosa, protože jako já jsem je fakt jako nehrála třeba 4 roky tyhle brawlery, takže se na to můžeme dneska podívat a uvidíme, jak mi to vlastně za něm bude. Zároveň bych si chtěla dát nějakou challenge a já bych vás poprosil, abyste mi do komentářů napsali, kolik pohárků mám dát, abych jako byla dobrá, takže jako, že mi můžete dát, nevím, teďka mám 5000, jo, takže mi můžete dát třeba nějakou challenge do komentářů a uvidíme, jestli to třeba splním, to by mohlo být totiž taky podle mě zajímavý video. Víte co? Oh shit, ten dává mega damage. Co to je za brawlera tohleto? Kámo, co dělá? Jak to po mě střílí? Nesmí mě být hloupý, jo? To je základ, kámo. Oh fuck. WTF? Tak možná jsem byla hloupá, no. Kámo, tak tohle je na hovno brawler, tu nechci. Tu mi odstraňte z inventáře, tu nechci. Ta mě naštvala teďka. Někoho jinýho. Broka zahrajem. Ten by mohl být dobrý. A zároveň ještě pořád máte šanci se dostat do mýho klanu, takže ještě, když mi po tohle video napište váš nick a proč byste chtěl být u mě v klanu, tak budu vybírat pár lidí a budu vytvářet vlastní klan, do kterého se taky můžete zapojit. Takže to je super, ne? Tak vidíte to? Musíte umět vyhýbat se. Hej, ale já mám mega smůlu, já když točím prostě, tak to není možný, já jsem dneska vyhrávala, měla jsem třeba streak 11 winů a teďka najednou budu prohrávat na video. Kámo, jsem prostě dneska fakt hrála asi 3 hodiny ve škole Brawl Stars, chápete to? Jako, kámo, musíme udělat nějakou sérii, že hraju Brawl Stars na nejdivnějších místech, že prostě nevím, kámo, půjdeme, udělám prostě videjko, kámo, ze školy, jak hraju Brawl Stars. Názor? To byl brawler, já jsem myslela, že to byl. Kamo, já jsem nevěděla, že to byl brawler, já jsem reálně myslela, že to byl prostě nějaký robot. A on to byl brawler, ta mašina. WTF? Oh shit, to jsem zandala, ne? Ani to nebyl autoatak, to byste mě měli pochválit. Víte, vy jste mi taky hodně dopsali do komentářů, že používám autoataky. Ale já jsem nevěděla, že to je špatně, že se to nesmí používat. Jako. Já chápu, že to je pak jako jednodušší, ale mě se s tím hraje dobře. Kde jsou všichni? Nice, lidi, konečně to tam, dneska jsem vyhrála poprvé, plus 10 pohárků, tak to jsem celá zandala. A víte, s tím Brokem mi to docela jde, on je teda hlavně podle mě extrémně silný a ty jeho střely jsou insane, jakože fakt to je mega silná postava. OK, jdu další, kámo, koukejte, já se tady nejvíc proplížím, mě to vždycky mega baví takhle se plížit, oni nikdy netušej. Nice. Na to, že má 2, tak jako docela zandavám. Na to, že má 2 ty gemy. Počkejte, a co dělá tady to? To mě mega zajímalo, co dělá ta moje speciální schopnost. Oh, kámo, 39 HP, no to není moc fresh. Jak jsem přežila? Ani nevím upřímně. Kde jsou všichni?
OK, tak to jsem nejvíc, tak to bylo hrozný, to vystřihněte, prosím, to tam nedávejte hlavně, to nesmí nikdo vidět, tady ten gameplay. No já nevím, až zároveň, hej, mám na vás mega otázku, protože já třeba, koukejte, kolik tady mám toho splněnýho, jo, ale já jako seriózně, myslíte, že se mi vyplatí ještě kupovat si jako Battle Pass, když prostě už za pár dní končí tato season a budeme mít nějakou novou? Má to vůbec smysl? Já bych zkusila s tím Brokem ještě aspoň nějaký, jsme dua, jestli budu mít někoho, kdo mě potahá, víte co? Hele, máme v týmu Míru. Ne, to je Mia, to není Míra, ježišmarja, promiň, já jsem z té mašky nějaký udělala Míru, no, tak to musí být radost. Mia, tak pojďme, nějaká týpka určitě, nějaká holka taky, máme holčičí duo tady, nice. Nejlepší holčičí duo v Evropě, určitě ve střední, tak pojďme jo, ukaž ten gameplay. No zatím se moc nepředvedla, jenom stojí na místě týpka. Já chápu, samozřejmě čeká na mě, že jo, to dává smysl, to je hodná, na mě počkala, to je milá hráčka. Pojď mi jo, tunde je. Pojďte jo, teďka takhle to tady zandám. Fuck, to jsem moc nezandala. Počkej, Mia musí teďka zachránit. Já jsem teďka docela zkazila, nebudu kecat. Mio, neumírej. Ježiš, tak já jsem tam nalítla, já jsem nevěděla, že jich tam je tolik. 5, 4, 3, 2. Jo, nice, Mia zandala. Nové comeback, pojďme Mio. Což to je nějaký kluk a teďka říkám, že to je Mia. Jestli jste někdo Mia, tak se omlouvám, jestli na to nekouká, jestli na to kouká Mia. Hej, koukejte. Ne! 9 životů, nice! Hej, tak ta Mia, jak mě potahala! To je lepší hráčka, jsem potkala, tak ty dám like, to jsem se nájí, ale hustý. Nice. Získali jsme i 12. týr dokonce dneska s Brokem, no to je parádička úplná, ne? Jo, Brok je chálec, kámo, jakože 4 roky bez něj, ale byly to nejhorší 4 roky mého života, lidi. Mě by zajímalo, jaký je váš nejoblíbenější brawler. Jakože můj asi Colt, to jako, toho mám hodně ráda, ho mám myslím i snad nejvíc vymástrovanýho, ale zároveň už mám proti němu celkem silný hráče. Takže jako s ním už to je trošku těžší hrát. A pak mám ráda i takovou tu Shelly, myslím se jmenuje, taková ta mařka, taková ta týpka, co je nejvíc základní. A tak, ale koukejte, je úplně zničím, jo, no, prostě nemá šanci. Ty vlogy, tady mě docela zandává. Ježiš, to jsem moc nevypočítala! Pojď, ale to by... To si já srandu. My jsme prohráli. Dobře, nebo kecám, možná to byla moje chyba. Kdyby to, ještě to neviděla Mia, tyjo, ta by se mě stýděla za to, s čím hrála. Tak jo, dáme poslední gamesku. Dnešního ne, a tohle poslední gameska bude samozřejmě ta nejlepší gameska, jo, jako vždycky. Já bych jenom chtěla říct, ale že mě teda Brawl Stars začala extrémně bavit. Jakože, ještě jak je to na mobilu, není to náročná hra, můžeš to zapnout kdykoliv a kdykoliv, tak je to úplně super, mě to extrémně baví prostě. Tak jo, dneska o němčinou to byl největší chálec hlavně. Nebudu kecat. Nice, tyjo, vidíte to? A já se jako snažím nepoužívat tolik ty autoataky, ale tak jako občas to tak jako tak klikne, víš. Ty bogy, dobře mi, teďka tady zandáváme. Oh, nice. Nice a last. Oh shit, počkej. Ty bogy, 13 těch. Mě umřel spoluhráč. Kde je ten poslední? Tak pojď, bro. Ale tady jsou, že nemají šanci, já mám 13, teď já jim zandala na dvě rány, jsem je zundala, nice, já myslím, že tohle byla úplně nejlepší hra, co jsme tady zandali a prostě byla mi úplně skvělá, nakonec se vám děkuju moc za zhlédnutí, že mě se krásně, ahoj.